V listopadu loňského roku spolek Kašpar v prostoru divadla v Celetné postavil rozhlasové studio a rádio Kašpar spustilo internetové vysílání. Žádné zprávy o covidu, dopravě a počasí. Jen dobrá muzika, zajímaví hosté, vaše otázky a naše odpovědi. Obsah vysílání má moderátor zcela ve svých rukou. Osobitost každého z nás tvoří základ rádia Kašpar. Moderátorské bloky stylově rozlišujeme. Dopoledne převažuje pozitivní energická hudba, odpoledne dostává prostor hlavní host. Novinkou jsou nočky, které vysíláme před půlnocí. Mluvíme a klábosíme, čteme z knih, procházíme historií hudby, literatury i divadla. Rádio má na svých stránkách i archiv, takže vám nic neuteče. Na stránkách radiokaspar.cz najdete vysílací program, archiv i možnost naladit si nás živě. Rádio Kašpar, čirá radost. Posloucháte rádi Rádio Kašpar? Máte dvě možnosti, jak nás podpořit. Buď si můžete koupit takzvanou dobrovolnou vstupenku v hodnotě 100 korun a tím jednoduše přispět na další vysílání i provoz divadla v Celetné. Nebo můžete zakoupit dárkové poukazy na představení spolku Kašpar. Ať už na jedno, na dvě, na tři, na čtyři, na pět, ano, i na šest. Odkaz na vstupenky i dárkové poukazy najdete na stránkách divadlovceletné.cz nebo radiokašpar.cz. Mockrát vám děkujeme. Tak usmíváme se, tak vítejte, tak stream Tři u stolu z divadla v Celetné, Jakub Špalek, dobrý večer. Tak a našimi dnešními hosty jsou Petr Forman, nazdar. Ahoj. A Vítě Marčík, nazdar. Dobrý večer. Tak já se pokusím hosty představit a když mě budete chtít doplnit nebo něco vynechám, tak to samozřejmě můžete udělat. Tak Vítě Marčík. Vítě Marčík je režisér, herec, je to herec divadla Vítě Marčíka. Vítě Marčík má divadlo asi 25 let a s divadlem jezdí po Evropě a po Čechách, víc po Čechách. A na repertoáru jsou představení pro děti, pro dospělí a hraje s loutkama. A Petr Forman je herec a režisér divadla Bratří Formanů. A taky ten vystudoval loutkárnu, Vítě nevystudoval loutkárnu a Petr jezdí taky po Čechách a taky po Evropě, akorát si většíma kamionama než Vítě. Tak řekl jsem to podstatný? Dobře. On jezdí po celém světě a já už po Evropě jezdím. Jezdíš po Evropě. Ne, ale jako tak já taky Čechy, jsou, Evropě Čechy jsou Evropa. Taky. No. Ano, pokud by se měli srovnávat, tak Petr jezdí větším kamionem po větších částech Evropy než Vítě. Vítě jezdil Španělsko, Itálie, nějaký Polsko, teď už jezdí spíš po Čechách. Jo? Moravu, ano. A Vítě hraje po školkách a Petr ne, když jsem psal pozvánku na dnešní stream, tak jsem tohleto srovnával. Ale vy jste se taky toho nahráli hodně, jako ano, pro děcka. Ano, tak my jsme se dohodli s Petrem a s Vítou, že se pokusíme nebavit o covidu a že se pokusíme bavit o těch pozitivních věcech. Tak já na začátek řeknu, že formát z týmu Tři u stolu je můj nápad a že přesně takhle jsem si to představoval, že si pozvu dva lidi, kteří by se normálně nepotkali, kteří by se vlastně jako rádi potkali, že jim to vlastně jako umožním a budu čekat, co z nich vypadne, na co se navzájem budou ptát. Já ještě rychle řeknu, že my se s Petrem vlastně známe poměrně dlouho, potkáváme se, víme o sobě, tykáme si. My s Vítou se taky pracovně potkáváme, taky si tykáme, ale nikdy jsme spolu pořádně nemluvili. Vítě byl jednou v rádiu Kašpar, to je všechno. Tak já to vykopnu, tak co pěknýho jsme v loňském roce, který nedávno skončil, zažili, ať se bavíme o práci a o pěkný. Tak Petře, kde jste byli? Co jste hráli? Na co jste přišli? Co jste objevili? Tak my jsme hráli, ale pak jsme, že ho přestali. Teď jsme říkali, že se nebudeme bavit o tom covidu, ale... Ale v létě jste hráli?
No, právě, že v létě už ne. My jsme hráli takhle. Já jsem měl velký štěstí. Můžu? Jasně. No, kolik máme času? Máme hodinu. Tak, já jsem měl velký štěstí. Já jsem připravoval dlouho takový velký představení v Krumlově na otáčivém hledišti. A právě v zimě, před loni, se to začalo vlastně jakoby uzkoušet, ale ta příprava byla dlouhá, že to trvalo dlouho, že to je velký představení. A začalo se zkoušet a mělo se na jaře to zkoušet ještě jakoby v divadle a pak hlavně na tom otáčku, že jo. A měli jsme první otevřít tu sezónu, a že jsme tam měli být jako v duben, květen, prostě jsme tam být měli. No, ale pak se to všechno zavřelo. Což jako způsobilo takové jako samozřejmě všichni byli, že jo, to tak, ale na druhou stranu to myslím každému prospělo, jo, ty první lockdown, prostě ty 3 týdny nebo možná někdo díl, ale my se prostě 3 týdny nebo měsíc jako nikdo nic nedělal. V divadle nesmělo se být pohromadě. To byl nějak březen? To byl březen. Ano, konec března. Jo, a takže jsme se rozprchli. Ale co už bylo dobrý, že my jsme v té době už jako na tom hodně intenzivně pracovali, takže nám to pomohlo se s tím Ivanem a s Josefem, s výtvarníkem a se scenáristou Jovankem Arzeněvem a s Josefem Lepšou prostě scházet dál a s tím týmem a pracovat dál. Vyrábělo se pomalinku, jo. A my jsme si ty věci, které jsme věděli, že jako třeba nemusí fungovat, tak jsme je prostě předělávali, dodělávali tak. A pak jsme najednou si řeklo nic, teď už se to dělat nebude a prostě hotovo, takže jsme to. Ale mě to tenkrát hrozně mrzelo a štvalo, protože hodně bylo uděláno. Promiň, ale ono to vlastně bylo tak, že Otáčko nebo Budějovice jako se přece jako jedni z prvních rozhodli, že v létě nebudou hrát. Ano. A vlastně vzdali to s proměnutím jako zbytečně předem, protože pak se v létě hrálo. No pozor. Ale tam, to no, už ty Budějovice udělali rozhodnutí, se hrát nebude. Jenomže já to, no, ale já to dovysvětlím. Ono no. To bylo vlastně rozhodnutí v té chvíli správný, protože oni věděli, že třeba za rok nebo za dva nejdýl je čeká velká rekonstrukce toho Otáčka. Jasně. A ty Belláry a to. A oni se rozhodli, řekli, nevíme, nikdo v té době nevěděl, jestli tohle to bude. A oni řekli, hele, konec, rozjedem tu rekonstrukci, což nebylo špatně, nebo myslím, že to bylo moudrý. A jenomže už nám jako řekli, tak vy přijdete za rok a nějak to doděláte. A já jsem prostě trpěl jak prase. Takže jsem poprosil toho Lukáše, jestli by prostě to nějak neskusil vybojovat vlastně asi na té radnici nebo někde, kdo už to bylo rozhodnuto. Lukáš je ředitel. Lukáš je prudka ředitele Českobudějovického divadla. Jihočeského divadla. A on to vybojoval pro nás. Takže my jsme nastoupili v květnu na měsíc venku, což šlo, to bylo legitimní, v rouškách, ale když tam nebyli jiní lidi při tom zkoušení, prostě jsme byli venku, to šlo. A on to nechal celý nastrojit. Všecko, světla, všecko, to je spousta energie, peněz, času. I s tím rizikem, že kdyby kdokoliv z nás tenkrát onemocněl, tak se to celý zastaví. A to se nestalo naštěstí. A my jsme měsíc prostě tady, teda já to znám, protože já funguji takhle celý život, co děláme to divadlo. Ale ty herci toho divadla zažili možná poprvé v životě situaci, kdy nemuseli nikam utíkat, nemuseli večer hrát, nemuseli hrát ráno tamhle, nemuseli běžet na dabing, nemuseli to. A byli na tom Otáčku spolu měsíc, prostě zkoušeli velký představení. A byl to úplný zázrak. Jako. Takže my jsme, jako musím říct, a to byla teda taky moje poslední jako práce, nikdo ji neviděl, protože pak se to zastavilo, odstrojilo, my jsme to jednou zahráli, natočilo se to a mělo by se to hrát samozřejmě teďka za rok, teďka v květnu, doufejme, ale nikdo to jako neviděl, bylo to asi moje třeba už poslední představení a na druhou stranu jsem mohl zažít tady v České republice něco, co se normálně neděje. Jasně, že díky covidu se ty lidi zastavili. Ano, s lidma, a který byli odpočinutý po těch 3 týdnech nebo 4, měli chuť něco dělat. To by se normálně a nikdo vůbec nemohlo podařit. Ne. No, to by se nikdy tady jako, to, samozřejmě, ten já to titul chápu, se jmenuje? Jmenuje se Muž dvojhvězdy a budu doufat, že se to prostě zahraje někdy v květnu. Se má květen, ta série. Teď? Květen teď. Teď, no. No. Venku. Ano, venku. Vlastně. No, takže se opravuje. A kolik zkoušek máte mít teďka v květnu? No, máme dost, máme asi ještě 14 dní. Jo. Jako. Takže to bylo určitě takové jako... No a pak a teď ještě zpátky k tým, ale víš co, promiň, nevadí. Ne, já jsem spokojený, já jsem spokojený. No, stejný, já jsem se za to modlil, já jsem si říkal, ať Petr ať má nějaké Petr ty... mluví. No, ne, já no. Taky. Hele, ale já chci říct jenom to, že dopovědět, že potom nebylo nic. Pak bylo léto, tak to tak jako má léto. Většinou hrajem, ale nebylo nic, protože všechno, co jsme měli mít, se odkládalo. Na podzim, tohle. Pak se to všechno zase rušilo.
A my jsme si vymodlili, prostě 8 dní jsme se postavili na Kratochvíli s Budáriem, protože jsme ho měli hrát v červnu na aréně, takový comeback po 5 letech, když jsme to už myslili, že to nebudeme hrát. A chtěli jsme říkali, no, tak to zkusíme, a pomohla nám tam Hanka a Vojta Troup a prostě ty kamarádi, že jsme pomohli nám prodat lístky, a to bylo posledních 8 a pak zase nic, až jako do toho května. Takže ty se chystal Otáčko a pak byla ta Kratochvíle. Pak bylo a mezi tím nic, protože... Mezi tím nic. Jasně. A no, protože se to odkládalo a to, co se odložilo, a najednou by to šlo, to už u těch velkých projektů nejde. To je... Jako Vítěvi zavolaj, přijďte zítra s divadýlkem a jde to. Ale postavte ten náš bordel. Hele, ty to je vlastně taková jako hrozná nevýhoda toho, když jsi jako velký, že jo? Protože vlastně i my, když jsme zjistili, že jako je zlé, tak jsme si přihodili prostě 14 představení v Kochankách a různě a šlo to rychle, že jo? Ne, to není o tom, že jsi velký, že máš, si taháš strašný bordel no sebou a že prostě se to dlouho staví, dlouho bourá a že nemáš malý představení vedle toho. No. A ty jsi, Vítě, dokonce hrál ještě v prosinci, jsi říkal? Kdy už nikdo nemohl? Jako loni. Teď vlastně. Jak to bylo, prosím tě? To bylo zajímavé, protože my jsme jako zkoušeli už od září Betlem, protože jsem vlastně ty Betlemy hráváme už spoustu let a v různých variantách a ty lidi se mění, ale for je ten, že jsem to dlouho hrál vlastně ještě s Pavlem Šmídem a vlastně já a Zdena. Vlastně my říkáme Zdena, ona má umělecké jméno Zdena, ale jinak to je Jitka Weinerová. Prostě hráli jsme a teď letos to bylo poprvé, že měl, ta sestava se měnila a já jsem Zdena volala, že nemůže, prostě je zaměstnaná v Brně a že prostě budu muset někoho jiného sehnat a já nevěděl, jestli se bude hrát nebo ne. A zároveň jsem měl takovou velkou touhu hrát s Tereskou, naší nejmladší, a tak jsem si říkal, že to je jedinečná šance to s ní zkoušet. Ne, tak jsme už od vlastně v srpnu, už v září se zkoušelo, ale nevědělo se, jestli se vůbec bude hrát a ono se přiostřovalo. A pak jsme si říkali, tak to nacvičíme ještě s bubeníkem Jackem. A nakonec se to, jakože někdo přišel a že to budeme streamovat, jak se teď jako dělá. A já jsem si říkal, já nechci hrát na kamery, protože jako pro mě třeba teď, když vyprávíme, tak jsme tu aspoň 3, nebo když se vypráví jakože 2, tak se na tebe dívám, ale když hrajeme a jako já mám rád jenom jako pro tu kameru, tak jako pro mě je to hrozně těžké. Já vždycky to srovnávám opravdu s tím jídlem. To jsi mi napsal, No ale je to pravda, protože jako s jídlem tak, že setkání divadla a nakonec řekne, nemůže se hrát divadlo, tak to nastreamujem, jo, ale je to pro diváka asi to samé i pro herce, že my vás pozveme na oběd nebo na večeři dobrou, ale ono se to nesmí uskutečnit, tak si tu večeři uděláme tady a natočíme to, jo, jak si tady baštíme. A ten divák, rozumíš, ten u toho není, no dívá se na dálku. A tak já úplně u toho trpím, že to mám dělat. No ale my jsme to zkoušeli a říkal jsem, no tak se bude streamovat, to bude jako tragédie, Tereza poprvé hraje. A takže ještě volali, že se to bude hrát u nás ve Stodole, na Seně, víš, slámu jsme tam potom nakonec měli. A teď ten kameraman říkal, David Weiss, ono by to bylo dobré s ohněm. No, tak jsme tam dali tu slámu a že do toho ten oheň, ale to strašně rychle hoří, víš, jako. Ale výhoda, no, já zase mluvím o něčem, potom mě řekni, abych ho neodbočoval. Trochu. Prostě stalo se to, že se to nastreamovalo 4x, ale pak volali, že bychom mohli hrát i na ulici. A krásné bylo, že my jsme to fakt hráli i na ulici. V Budějovicích jsme hráli 2x a dokonce jsme hráli tady v Františkánských zahradách. A bylo to v prosinci, kdy už se nesmělo hrát? Jsme hráli tady. Ano, jako. Ano. Ale to bylo něco krásného. Protože jsem zjistil, že divadlo, Petře, není zakázané hrát, ale nesmí tam být diváci. Takže můžeš hrát na ulici, nesmí tam být divák a divák je tenkrát, když platí údajně. Ale já nevím, já nejsem právník. Ale prostě hráli jsme ve Františkánských zahradách a tam jsme zahráli a já jsem zažil něco nádherného, že tam pár lidiček stálo a teď to skončilo a jedna paní přiběhla s malou holčičkou a říkala, zahrajte to ještě jednou. A já jsem říkal, já nevím, jestli to můžem zahrát ještě jednou, ale ne, tak si zaspíváme, ne?
a ona tak si zaspíváme. A já tam vlastně se postavil a ti lidi se nerozcházeli. A teď jsme zpívali koledy, které jsme třeba ani celé neznali, ne? A tak jedna paní to tam předříkávala, pak druhá. A vlastně se opakovalo a já zažil strašně krásnou věc, takovou tu vypravěckou, kdy ty to předzpíváš a oni opakují. Jakoby po té chvilce taková obrovská touha těch lidí zpívat. Bylo krásné. Ale ty nemůžeš hrát bez lidí, ale... Nemůžu, no. Jako, kdo zná víčový představení, tak ví, že to prostě nemůže jako hrát, no. Nejde, jako pro ty nemůžeš. Jako já jsem, to... já jsem se teďka nějaký dny proklikával různýma informacema o tobě, o Víťovi. A tam to všichni píšou, jako že vlastně celý ten fór Víti je vlastně v tom kontaktu. A že vlastně moc ani nevědí, čím to dělá. Když jsem se díval na nějaký jako videa ze Španělska, kde jste hráli nějakou pohádku. A ta bezprostřednost a ten kontakt je úplně jasný. Hele, a kdybyste se dva, jako vy jste se potkali někdy jako pracovně? Že to nevím, taky. Jste dělali spolu, ale nebo... Ale to jsem si vzpomněl. Jak moc dobře se znáte? On říká, že nejezdí po světě, ale my jsme se potkali možná poprvé někde ve světě. Na nějakým festivalu. Oni jezdí hodně do Španělska. Já si tě pamatuju na hokej poprvé. A, no tak to, ale jsme se řešili hrát hokej, protože jsme se znali z toho, ne? Jsme se nepoznali na ledě u vás na Rybníčku, jako. To já nevím, jak to ne, my jsme mám, založili takovou tradici a já už jsem ti to chtěl teďka, teď to takhle řeknu a pak to dořešíme potom natáčení. Že my jsme založili takovou nádhernou tradici, jo. My jsme se každý rok sjeli prostě někde, když bylo zamrzlo, tak na Rybníku prostě u nich, nebo jsme pronajali stadion, nebo třeba na Hluboký, tam je takový venkovní, ještě nekrytej prostě stadion. No, úplně. Ale o to jsem... se staral Pavel Šmíd. Pavel Šmíd a David Voberka zase organizovali, když jsme to bylo na nás, no, jako ano, ta organizace. A my jsme vzali všechny děti, oni vzali děti a kamarády a prostě jsme udělali zápas. Kdy to zase bude? Bo to bude, já no. Já jsem hokejista, kromě jiného. Tak to si někdy musím. Já to čekám jak na smilování, až to pustí. Dobře, přijde mi vědět. No, pokračuj, promiň. Takže jsme hráli ty hokej, ale to si myslím, že bylo až jako důsledek toho, že jsme spolu chtěli aspoň jednou za rok se sejít. A to byly ty hokej. Jasně. Jinak jsme se potkávali na různých jako asi festivalech a měli jsme totiž takovýho, jsme jezdili furt na ten jeden festival, protože to byl ředitel festivalu, který prostě furt zval to, když se mu to líbilo, jak to tam zval každý rok. Jako. Jo, a oni tam jezdili furt a my, že jsme nemáme tu plodnost jako jasně. Třeba Vítěz, že bychom dělali ty nový představení, takže jsme tam jezdili furt s tím stejným. Pak třeba jsme tam dva roky nebyli, pak jednou to nějak on neměl prachy, tak zase to nebylo. To byla barokní opera? To byla nejvíc barokní, to bylo takový představení, že jsme se mohli přesouvat prostě to. Ale my jsme tam pak odvezli i Boudu, pak jsme tam odvezli možná i Obludárium ještě, to taky myslím, že tam byli. V Segovi. Takže on jako nakonec to v Segovi, krásný festival ve Španělsku a tam se Vítěz vracel, jsme se potkávali možná jakoby nejvíc, ale pak na těch hokejích a pak mě jednou pozval, jednou jsme spolu hráli a to byl jako velký zážitek. Ne, to bylo v Charleville-Mézy. Jo, v Charleville-Mézy, to je takové místo, já nevím, jestli se to, já nevím, kdo to poslouchá, abych neurazil nějaký odborníky, ale to je prostě jako, to je obrovský. To je největší, obrovský jako, obrovský, to je největší loutkovej festival, jo. Jenomže my, když jsem tam byl poprvé, měl jsem ještě malý, ani ne snad všechny tři dcery, tak prostě já to miluju, jako já to mám rád, to bych život nedělal ve svých letech jako takhle dlouho tohleto loutkový divadlo. Já to mám strašně rád, jo. I díky Víťovi, protože prostě mám rád krásný představení a furt mě to fascinuje. A k tomu se pak ještě vrátím, jako, že to je zajímavý. Ale já jsem prostě, tam, my jsme tam měli nějakou sérii, jak jsme tam byli třeba týden, nebo to je veliký, to je fakt veliký, to je v každém, to vyjdeš do toho města, tam je v každý výkladní skříni loutky, jako všude, jdeš do pekárny, nějaká loutka tam visí, to všude, zastaví paní to, odevře prostě Renaulta, jo, sáhne okýnko a prostě hraje s loutkama, jako je to jako plně, jako vlastně je to až moc, jako to chci říct, když slušně. Takže my jsme po třech dnech jsem zbalil tu rodinku a jeli jsme doma do Disneylandu se jako odpočinout prostě u takový opravdu zábavy, u atrakce, protože to je prostě hodně jako už náročný, jo. Že jo. Ale je to, když tam nejseš, tak skoro neexistuješ. To zase jako ten každý tam chce být, protože tam jezdí všichni. Je to taková jako vstupní brána? Všichni si jedou jedou všichni nakoupit, že jo. Jako, a je to takový zase složitý, když máš něco, co se ví, že je hezký, tak se na to nikdo normálně nedostane, protože to právě vidí jenom ty programátoři, že jo. Ale, no a Vítěz dostal tu nabídku, že jo.
Teď to řekni, ne? Jak to bylo? Já jsem si zavolal, že chci s váma jezdit do Charleville. Ne, jako my jsme tam byli jednou a potom jsme tam jeli po druhé, že princip je ten, že já neumím francouzsky. Já mám problém, jak kvůli tomu ani teď nejezdím po světě, protože já jsem absolutně jako prostě nevzdělavatelný jazykově. Jo, do Španělska jsme jezdili 10 roků a já se tu řeč nenaučil pořádně, protože jako scénář se naučím, ale já potřebuji komunikovat s lidma a být svobodný. Takže když jsme to měli hrát ve Francii, tak poprvé to překládal Pavel Broška a ten už nežije a já jsem jako úžasný kluk a tam to fungovalo tak, že já jsem hrál česky a on vlastně takový prostě, on řekl pan Marčík, třeba řekl to a to, jo, a vlastně tomu divákovi do francouzštiny to překládal. A já jsem zase hrál česky. Pan Marčík se zlobí, já jsem po nich řval, jo, a takový pro festival, to bylo jakoby, dobře, oni byli hrozně hodní, oni to vydrželi, jo, ale já jsem věděl, že na ulici musím hrát jako napřímo. No a když jsme tam měli podruhé, tak jsem, jako nebo Pavel oslovil Petra a stalo se to, že prostě jsme hráli Sněhurku a sedm trpaslíků, taky jsme se to naučili jako ve francouzštině, ale jenom ty písničky a i přímé řeči, ale ty jsi to tu komunikaci s divákem dělal on. Ty jsi to překladal? Jenomže on ji dělal tak dobře, že to tak bylo, že oni řekli, že když, fakt on to tak dobře, vidíš, jak on krásně mluví, že když to skončilo, tak vyšlo, ale je to pravda, vyšlo v těch jejich to, že to bylo krásné představení, ale nechápou, jak v Čechách to může fungovat, protože Petr tam byl nejlepší. Ale rozumíš? Jo, ne, ale takhle, že budeme takhle, že tady nechápali. Ne, je to tak. A pro mě, a ty mluvíš jazykama? No, já jsem se jako naučil jako Vítě a španělsky, on takový, že mluví. Protože, a francouzsky? Ale já jsem se takhle naučil francouzsky. Španělsky právě ne, ale francouzsky jako vlastně se domluvím dobře, protože my jsme prostě tam dělali nějakou dobu a ty Francouzi, tak já jsem mluvil anglicky, ale oni anglicky jako umějí vlastně všichni, protože se to učí ve škole, ale nechtějí mluvit, prostě oni mají nějaký blok. Takže a ten kluk, co to ten Igor, který jsme byli s tím Dromeskem, ten mluvil německy a to zase já trochu, a to já neumím vůbec. Česky, on se samozřejmě věděl, že se jako nenaučí, takže jsme při té práci prostě to nějak pochopili, že by bylo lepší pro nás bráchou vlastně, aby jsme si rozuměli, když něco děláme, naučit francouzsky, ale takže já třeba neumím psát nebo tak, ale domluvím se jako dobře, ale jsem taky špatný na jazyky, to jako jo. A taky naše představení, tam se jako mluví minimálně, nebo když jsme dělali něco, kde se mluvilo, tak jsme si vzali herce z té země, jako na třeba na velkou roli. Dobře. Já na chvilku odbočím, protože mám strach, abych se během té hodiny stihnul. Já bych se potřeboval napráskat, vážení diváci, potřeboval se napráskat, co jsem si užil s Formanem a co jsem si užil s Marčíkem. Nebo já jsem právě, když jsem si dával dohromady, co jste jako dělali, čím jste prošli, to znamená předtím byl Akabal, pak bylo divadlo bratří Formanu, tak jsem zjistil, že jsem dokonce viděl Akabal ještě na škole, to znamená před více než 30 lety, a viděl jsem tě hrát. A dokonce to představení pamatuju a pamatuju si z toho zážitek. Pak jsem zjistil, že jsem vás samozřejmě viděl na divadelní pouti a hlavně, že vy jste založili Vltavské vodní divadlo, který mělo moment, jenom 5 repríz, to představení se hrálo jenom 5krát na světě. Moment, a já jsem byl divák, který to jedno představení viděl. Takže já jsem viděl i Vltavské vodní divadlo. Jo. Samozřejmě jsem viděl Boudu. A abych se napráskal jako nejvíc, tak když jsem viděl Obludárium, takže se mi to líbilo. To je jako jasná věc. Ne, já jsem tam seděl v tom hledišti. A já jsem vám jako záviděl. Já, který se chlubím tím, že prostě dělám jenom to, co mě baví, jenom to, co chci dělat a jenom to, co mě fakt jako naplňuje a co si jako svobodně zvolím, tak já jsem jako cítil upřímně jako závist, že tohle už fakt neumíme. Takže když jsme se o vás nedávno bavili s někým v autě, jsme na Kašperk, tak já jsem si říkal, no, Formani musí škytat, protože já mám takhle čtvrt hodiny, mám otevřený ty okýnka, jdu tou krajinou a jenom hru, jak prostě pro mě je to. Takže jako vždycky jsem jako u tohohle byl úplně hotovej. A v případě Víti je pro mě nejpřesnější to, že my máme nějaký představení a kromě jiného hrajeme audienci a tvrdím, že když se hraje audience v tom nejmým vhodným divadelním prostoru,
někde úplně, kde je to celý špatně, jako na divadlo, tak audience je nejlepší. A teď máme nově Jonáše a Tingle Tangle a je to to samé. Čím víc je to knajpa, čím víc to nemá vůbec světla, černý zdi, samety, tak tím víc ten Jonáš vlastně získává na kvalitě. A ty jsi to na sebe prásknul. A bylo to přesný. Vítě na sebe napráskal, že vlastně čím víc hraje v divadle, tím vlastně je to horší. Že nejlepší jsou ty náměstí, je to tak, no, denní světlo. Náměstí nebo no. Nás. To se jenom chtěl říct, no, že no. Když se mi řeknou, formálně se mi baví tohle a u Vítě se mi baví tohle, to jak vlastně je to jako jiný druh divadla, jiný druh komunikace s divákama a jak vlastně, jakmile je tam tma, reflektory a černý sabety, tak Vítěli to úplně. No. Je to tak. A já jsem teda, musím říct, jako zažil to jak Vítě umí strhnout v jakýmkoliv prostředí, tohle úplně s tím souhlasím, možná kromě toho divadla, jako jak strhne tu pozornost ty lidi, jo. Tak a jak mu je blízký to prostředí, to úplně chápu, protože on to je partner, prostě ona tam je nějaká atmosféra a ty lidi, když sedí v tom divadle, tak přece jenom to prostě tam je očekávají nějaký, je to, nějaký divadlo. No, ale je to nějaká role, každý ví, tady jsem já, tady seš ty a ta bariéra, ona se je překonatelná, je, ale je to složitější než na té ulici, kde ty lidi taky jsou svobodní, oni můžou se na něj to a odejít, což se ve vašem tvojím případě neděje, ale můžou a ta svoboda je pro ně zdravá, protože ta je uvolňuje prostě v tom, že te necítějí nějak jako v situaci, v které třeba být nechtějí, nebo nedej bože, když se jim to nelíbí, to se stane, že si to jako to a teď to musíš odsedět a už seš v takovým nekomfortním situaci. Ale to se na té ulici neděje, že jo? Nebo ve Stodole se to neděje, protože to je furt prostředí, který je ti jako bližší než spousta lidem, než to divadlo. Ale já jsem ho zažil jednou v té cihelně a to jsem řekl, tak tohle není možný. Protože já jsem viděl na lodi, nebo kde jste hráli u nás tolikrát, jak ty lidi to bum a máje, jo. A paní tohle, a teď se někomu, jako, pardon, to dělá tak hezky, že mu to v každý promine trošku vysměje, udělá něco a potom prostě se jí omluví, jo. A oni ho úplně milují, ale on je furt jako hezký, uráží, nebo to. A to funguje. Ale pak jsem jednou zažil na té cihelně. On ho nasadil, ten kluk to tam, Peťa Píša tam pořádal, takový nádherný, prostě to úplná cihelna v třešti akcí, jo, a divadla, muzika, a prostě jídlo, a my jsme tam s bráchou vařili něco a to a do toho prostě, no, a ve programu je v 11 večer, nebo v kolik, prostě divadlo Víti Marčíka, jo. A to už samozřejmě to jelo od 5 odpoledne venku, akce s dětma, pak odešli děti a teď to tam jelo a všichni už byli prostě, nechci zopili a radovali se, prostě už muzika to je dobrý, ale divadlo, to já bych řekl rovnou, vidím čas, ne. A on tam čekal, prostě to já si říkal, tak tohle mu nezávidím, tomu nepřeju, mi to líto vlastně a teď jsem říkal, já snad jdu pryč, abych to nemusel vidět, jo. A teď to normálně, fakt tam bylo, nevím, 500 lidí prostě, jo. A prostě Vítěl má je to a rozpustil to a oni v těch 11 prostě na to čuměli a doma je to fungovalo. A co si to hrál? To byly středověká mysteria. Jako neuvěřitě, jako necházela no. To. A jako... Ale jako, no mysteria jsem tam hrál asi, nevím, no. Zrození komedianta nebo něco takového. Ale jako problém to byl, jako že, no, jo, že ale... no prostě, protože tam bylo hrozně hluku a pití a všeho. Ale mě tohle, jako na jednu stranu vždycky mám stálý zadek, jakože co bude a na druhou stranu mě to hrozně láká. Jako, že to je taková obrovská výzva postavit se někde na náměstí, kde je úplně něco jiného a vlastně narušit to a vlastně tam vřískat. To je jako, prostě, no, je to pro mě, ale jako nevíš nikdy, prostě, jak to dopadne. No, jako, ale že... prostě ty máš ještě nad tím nějakou silnější víru, že prostě víš, že je to ne to. Jako strach má každej, ale ty máš nějaký přesvědčení, nějakou vnitřní prostě to, kterou kdo to, kde, prostě spousta lidí by z tohohle, na základě svých zkušeností a toho, co o tom ví v našem věku, by řekla ne. Ale ty máš nad těma zkušenostma ještě něco, co má nějaký přesah, prostě, co ti dovoluje takhle to vyhodnotit a jít do toho rizika a ono to fakt jako... Ale mě to láká, ale na druhou stranu, jako je to, že to je ale úžasné na divadle, že nevíš, jak to dopadne. Nevíš. Ani kde se děje chyba, nebo kde se to... Mě rychle vyhodnocuje hlava, než dáme jako... No. Jenomže jsme zažili nějakou... My v podstatě nehrajeme pohádky pro děti, nebo velice málo. A jednu děláme, nějaký políbený drak, děláme tam s Honzou Potměšilem a já tam dělám nějakého vypravěče a bubení
Kolínka. A my jsme to, prostě hrajeme to tady v Celetní. My jsme to nějakým omylem hráli venku v neděli, což tím pádem ztratilo půlku kouzla, tam nějaký mořský pany a nějaký kouzelníci a černý šašek. Všechno v tom denním světle, úplně špatně. Moment. A stalo se nějaká prostě, nevím, nějaká náhoda. A místo 100, 150 lidí, tam přišlo 550 lidí. No má porta. My tam viděli tu halus a říkáme, to nedáme takhle jako v neděli v odpoledne. Bylo to super, bylo to šílený. Musel si prostě řvát, žádnou atmosféru to nemělo. Ale bylo to super a taky bych neřekl, že je to možný. Víš, jako vlastně bych říkal, to už opravdu, to pojďme to jako nedělat. Ale základ je v tom, že když prostě to ty lidi baví, tak to je dá. Víš, jako čekáš od toho něco jiného, ne? Víš co, tak asi to prostě mělo v sobě nějakou kvalitu, hodnotu, že to, že jinak lidi jsem z té ulice zvyklý, prostě odejdou, že jo. Tak to je jako, to je prostě dobrá věc. Poprosím vás. Máchá na mě tady kolega Petr Machovec za pultem, což znamená, že jsme zhruba v půlce pořadu a jsme dohodnutí, že Petr zamává, což právě udělal, protože já nemám časomíru. No, Petr Machovec, jasně. A ne. A Petr Forman taky. A mává i Víťa Marčík. Zamávají taky. Ale já mám mávat. Můžu ještě trochu, ty chci přerušovat. Já jsem slíbil, s klukama jsem domluvený, že Víťa totiž si sedl sem, protože on slyší jenom jedno ucho. A já jsem řekl, že se pak takhle jako odkloním a že ukážeme to ucho, na který on slyší. Tak, promiňte, tak to bylo ucho Víťa Marčíka. Prosím vás, nejenom, že jsme domluvení, že si v půlce dáme takovou lehkou reklamní pauzu, my se tak jako nadechneme, vydechneme a pak pojedeme dál v pořadu a že mám říct, že teď, pokud jste to neudělali, je ten čas na ty dotazy, čili pokud teď chcete rychle něco napsat na Petra, Víťu nebo na mě, nebo na nás, tak to teď napište, protože my se na to během 2-3 minut podíváme a když tak odpovíme na našem Facebooku a po reklamní pauze na naše další pořady. Jdeme dál. V listopadu loňského roku spolek Kašpar v prostoru divadla v Celetné postavil rozhlasové studio a rádio Kašpar spustilo. V listopadu loňského roku spolek Kašpar v prostoru divadla v Celetné postavil rozhlasové studio a rádio Kašpar spustilo internetové vysílání. Žádné zprávy o covidu, dopravě a počasí. Jen dobrá muzika, zajímaví hosté, vaše otázky a naše odpovědi. Obsah vysílání má moderátor zcela ve svých rukou. Osobitost každého z nás tvoří základ Rádia Kašpar. Moderátorské bloky stylově rozlišujeme. Dopoledne převažuje pozitivní energická hudba, odpoledne dostává prostor hlavní host. Novinkou jsou nočky, které vysíláme před půlnocí. Mluvíme a klábosíme, čteme z knih, procházíme historií hudby, literatury i divadla. Rádio má na svých stránkách i archiv, takže vám nic neuteče. Na stránkách radiokaspar.cz najdete vysílací program, archiv i možnost naladit si nás živě. Rádio Kašpar, čirá radost. Posloucháte rádi Rádio Kašpar? Máte dvě možnosti, jak nás podpořit. Buď si můžete koupit takzvanou dobrovolnou vstupenku v hodnotě 100 korun a tím jednoduše přispět na další vysílání i provoz divadla v Celetné. Nebo můžete zakoupit dárkové poukazy na představení spolku Kašpar. Ať už na jedno, na dvě, na tři, na čtyři, na pět, ano, i na šest. Odkaz na vstupenky i dárkové poukazy najdete na stránkách divadlovceletné.cz nebo radiokašpar.cz. Mockrát vám děkujeme. Točíme. Ne? Mluvte dál. On dostal křeč totiž, a já jsem říkal, jak si stoupni. Ano, ne, tak my jsme tady všichni tři v křeči, jsme v pořadu tři u stolu. Divadlo Celetné, spolek Kašpar, Petr Forman, Vítě Marčík, Petr Forman, kdo vstoupil později do toho streamu, tak je herec, režisér divadla Bratří Formanu, Vítě Marčík je herec, režisér divadla Vítě Marčíka, hrajou zhruba 20 let. Mimochodem je nám všem třem už bylo 50, ještě nám není 60. To je starší. Je asi jedno, ale jestli to plus minus je jako stejně. Já jsem nejmladší, to vím. Ale mimochodem, vy máte, tam bych se zeptal a pak vás nechám, vy máte oba rodiny, máte děti, ty máš tři děti, tři dcery, ty máš
5 dětí, alias 6, jedno je adoptovaný ještě. Taky mám 3 dcery. Jasně. A jenom je to tak, že oba dva žijete, což je dneska, dejme tomu, hodně výjimečný, v nějakým trvalým svazku. Klára, Eva. Je to nějaký dlouhý manželství, ne? Jenom. My jsme od 83. Jasně. Od 80. Jsem tě překvapil? No nějak po revoluci. 83, ano, 90. No. To je přece jako dneska neuvěřitelný. No, jak se vám to podařilo? To se zeptej těch žen. Je to ta žena? No, já myslím, že jo. Jo? Já teďka skočím na chvilku Petrovi. No jasně, je to ta žena, ale stejně. Když takhle jako jezdíte, tak u nás se v tom jako vyznám, jak jsme jako veliký, ale zároveň je to pořád nějaký soubor, který spolu nějak kontrolně pracuje. Tak když spolu jako jezdíte, tak vedle bráchy, jsou tam nějaký jako stálí spolupracovníci, vytváříš si i v tom souboru něco jako, nechci říkat rodinu, ale třeba jako stálejší tým, potřebuješ se vracet k někomu, s kým jsi už jako dělal? Máme určitě jako kolem sebe, nebo s náma, nebo my jsme kolem nich, prostě lidi, s kterými děláme dlouho a jsme dlouho. Jo, no, prostě ten způsob toho života, kolem práce a života, nebo života a práce, je jiný než prostě lidi třeba, kteří jsou zaměstnaný v divadle, ale to není, co je horší, lepší, to je prostě takhle je. Mě třeba i k té rodině, jo, já vlastně najednou, máš pravdu, že to bylo divný, že my jsme nikdy neměli nějaký svůj prostor, kromě té lodi od roku 2000, ale i tam je to omezený na nějaký období a pak jsme si tam udělali představení, pak jsme zase tam hraje třeba někdo jiný a my stejně cestujeme s těma našimi představeníma, ať už to byla Bouda nebo ta barokní předtím, ale u té Boudy prostě jsme si nějak poprvé jako začali cestovat s tím celým, s tou věcí, takže stavět, vozit to těma kamionama, karavany a to. Ale a je tam to já tak, jsem... že ten tým je jakoby stále, no, je tvoje tendence pracovat s lidma jako delší dobu? No to takhle, tendence je udělat představení a pak s ním prostě žít. Jasně. Jo, já jsem velký, jako to nemám, prostě nemohl být, jako mě se nerad dívám na to, že ty věci pomalu, když vy to třeba udržujete, nebo lidi toto, ale je to, já prostě to mám rád, když se to udělá, pak se to ještě dodělává, pak se to v té reakci a pak s tím žijem prostě a taky takhle jsme nastavení. Prostě na něco seženem prachy, anebo čas a to a pak to uděláme a pak já doufám, že se to bude hrát a přijme mi to zdraví. Prostě tím, tři, s tím čtyři žiju. Roky, pět tři, čtyři, let si to hraje let. A proto jednou za 5 let třeba příklad jo, přichází nějaká premiéra. Tak, průměrně to průměrně a tím projektem se prostě žije. Jo. A v tom projektu se ty lidi moc neobměňujou. No takhle, nebo ty poslední projekty potřeba... jsme rovnou vlastně dělali třeba s 2 obsazeníma na některé role. Jasně. Ale jenom jsem chtěl říct, že když jsem začal cestovat hodně s tím a dělali jsme prostě, byli jsme furt pryč a začali se rodit ty dcery, tak jsem koupil karavánek, že větší a prostě začali se mnou jezdit, protože to musím říct, že najednou to bylo jako divný, protože já jsem věděl, že kvůli tomu se nechci jako tady najít nějaký jako angažmá, ani by mě někdo nezaměstnal. Vítě mi nabízel, jako, ale za mě do Charlie Ville mezi je na týden, rozumíš, z toho nemůžu žít 20 let. Takže já jsem prostě věděl to a to bylo v období, kdy holky rostly a pak chodili do školy, jak jsem koupil druhý karaván a přišla učitelka a jezdila tím druhým karavanem, tam spala, tam se učili ty holky, dokud nezačaly chodit na úplně jako jiný stupně té školy a dokud to byla základka. Takže tím to jenom chci říct, že vlastně člověk, možná i tohle to je ten důvod, jo, že my jsme jako nebyli furt spolu, ale to je taky to, co jsem znal z té svojí rodiny, že my jsme si o to víc vážili třeba těch okamžiků, když jsme byli s naším tátou a to. No, nicméně zpátky k tomu týmu, prostě my jsme udělali divadlo Bratří Formanů, proto mohlo se to jmenovat, nevím co, prostě Dvou melounů, ale nevím, jak jste na tom vy s tím jménem, to je pravda, ví divadlo Víti Marčíka, tak my jsme to neměli jako, jak se jmenuju a tak to bude moje divadlo. Kdybych založil divadlo s váma dvouma, tak se jmenuje divadlo Dvou melounů. Už máme název. Hele, ale jenom, že máme prostě, název, já chci jenom říct, že my jsme založili, to je taková vzpomínka na našeho prostě souputníka, jmenovce Milana Formana. Ano. Který vlastně kvůli tomu se to jmenuje divadlo Bratří Formanů. My jsme první představení dělali pro tu divadelní pouť spolu s Bráchou a s Mílou. A najednou jsme byli tři prostě Formani.
tak jsme říkali, jak se budeme se vymýšlet jménou dvou melounů nebo tří melounů, prostě bratří Formanů, protože jsme byli tři Formani a dělali jsme tři to divadlo, jo. No a tím to vzniklo. A pak jsme to samozřejmě, to a Milan s náma hrál jako všecko až do té doby, než teda už to nešlo. Takže to furt to byl ten základ toho týmu, ale to se týká třeba toho hereckého, on tam byl jako herec Milan, ale pak jsme měli kolem sebe nebo s náma a nebo my kolem nich prostě pár lidí, kteří jsou opravdu s náma prošli vším. A největší, co to, že jsme hráli s tím Igorem, to bylo skoro výjimečný, že my jsme byli uvnitř toho Dromeska, jakoby jeho projektu. Ta Bouda to byl jeho nápad, krásný koncept a pozval nás tam a my jsme sebou přitáhli Mílu, ještě Belu a prostě to, ale byli jsme uvnitř jeho konceptu, jeho projektu. A pak jsme ho pozvali na Nachový plachty a to byl, myslím, takovej pro nás, jako tam se jako rozhodlo, nebo jak to říct, to bylo tak pro nás jako takový dobrodružství a tak jako náročný a prošlo takovým prostě takovým peklem vlastně, všechno, že ta práce ano. Kolem a všecko. Že zůstalo pár, myslím, z téhle doby opravdu jako věrných takových skalních, nejenom, že jsou to výborní lidi, kamarádi, kumštíři, ale prostě vím, že do jakéhokoliv dobrodružství se s ním vrhneme znova, nebo oni s náma, že to jako vydržej a přežijou. Že ten komfort někdy prostě není a já si na to nestěžuju, nebo to nechci zveličovat, protože vy taky, když pracujete, tak je to prostě boj, vždycky je to jako dobrodružství. Ale někdy ty podmínky prostě na té cestě nebo v tomhle způsobu, kde se o všechno člověk musí starat a nikdo to za ně neudělá, to každý mu nesedí. Ale neříkám, že tyhle lidi tam nejsou. Ale takový základ tam je, to Veronika Švábová, Ivan Arzeněv, prostě Josef Sodomka, Anty Sodomková, jo, a teď prostě, ale mění se to s každým představením, přibýde někdo nový, jsou tam různě tanečníci, kteří přišli třeba až k Obludáriu, jo, ale třeba Véra, ta přišla s Nachovýma plachtama, jako tu nám přibalila paní Blažičková Eva, my jsme hledali malou holku, která bude hrát i dítě, i dospělou, a to byla Peťa Pučiková, ale pak jsme potřebovali jednu, která bude hrát takový její stín, jo, tam byla taková scéna, kdy se tak promíchává přes ty plachty, tak nám přibalili Véru. A ta se ukázala, že je prostě skvělá jako zpěvačka, choreografka a holka, takže prostě, no promiň, řekni taky něco, já tady furt něco říkám. Ne, to baví. No, baví no, to, no, a pardon, to posloucháme, v tom to případě, nevím. Jasně, ptal jsem se na to, takže jak je to máš takový... jako s tím týmem. A jak to máš ty, protože když ty jedeš na představení, tak a jezdíš hodně, hraješ hodně, tak je většinou psaný, že hraje Vítě a Marčík sám. To znamená, no, že... on to tak chce. Jako no, no, prostě ne, no ne, ale on tam jako hraje sám, jako... počkej. To znamená, že taky jedeš sám? Jako je zájezd, máš sobotní představení v celetný, tak jedeš sám? Nebo no výjimečně jedu sám, ale většinou... Jinak jezdí ještě někdo? Jako vždycky a teď poslední ale... dobou děti jezdí. Oni za ně jezdí jenom mají děti. No, on, no, on nasekal počkej, ty děti a teďka no, oni jedou pod jménem divadlo Vrací. Jinak vlastně pokud ti to no. Někdy jako by třeba jako nesvítí, jako nějaká sobota odpoledne hrajeme venku, tak ty jedeš jako sám nebo s dětma? Ne, máme to tak, že když je to třeba teď v létě, jak to bylo, ne? Jako po spoustu zrušených představení, ale potom naskáče, protože jsme malé divadlo, tak najednou někteří pořadatelé chtějí vlastně ještě na truc, vlastně na poslední chvíli, takže spoustu představení nových naskákalo a takže my jsme hráli na několika místech třeba najednou, takže někdy, když se mnou nikdo nemohl jet, tak jsem měl sám, anebo s Evou, nebo s řidič. Já prostě poslední dobou nerad už řídím, ne? Jako nevím, co se to se mnou děje. Jako prostě fakt nerad řídím, takže i teď jsem přijel vlakem, ale je to pro mě hrozně krásné. Ale jet sám autem, prostě to najednou, nevím, no, co, to teď v tomhletom roku mám novinku. Jenom jakoby takže, není jasný, promiň, že když jako právě jako hrajete, tak vlastně... U Petra se to nějak umím představit, ale když máš představení, tak to znamená, že ta rodina nebo se zvednete od stolu a řeknete, tak jedu jako na zájezd. A ty samý lidi jedou, nebo část té rodiny na ten zájezd, pak přijete zpátky a zase se baví, jste jako u stolu. Je to tak, nebo tam je nějaký jako element typu najatej, osvětlovač, zvukař, řidič? Ne, jako vlastně jsme jenom rodina a plus jako maximálně, když někdo, jako nikdo nemůže a já potřebuju... Ne, jasně. Já se omlouvám. Na
Navažou, ne, jako navaže chleba, on si jako dá chleba, pak si tomu kam jedou, tak pomalinku pojedeme. Eva udělá svačinu všem a potom, ale oni už kluci on mají ženy. Ale počkej, on má strašně hodný děti. Mám. Má, šikovný. Krajevička, to je úplně. Oni jsme stavili na té kratochvíli, já nevím, jestli jim to nějak, on si jim to ani nemusel přikazovat. Ne, protože ono oni to bylo tak, že Petře, my bychom s tebou rádi byli, ne? A on nikdy ani nezavolal, protože nemá čas pořád někde. A takže pomůžeme, že jedině, že byste tam mohli přijeli nám normálně pomoct postavit a prostě přijeli tam celá rodina. Jako a mohli jsme s ním 3 dny pracovat, nebo kolik. Já bych se hrozně přál někdy s váma jeta stavět. No, jo, to je jako, já rád stavím vůram. Mě to, jak já říkám, prostě to ježdění kamionem a stavění mě na tom loutkovém divadle baví nejvíc. Ale to lže. Ne, jako no. Já si, ale je to takový, já to mám prostě rád, že si, to je jiný druh prostě soustředění. Ještě. Ta stavba, to je prostě fyzická práce, v našem případě, já nevím, teď poslední 5 dní a fakt jako těžký práce, ale potom to se to soustředění při tom představení je úplně jiné. Je to taky, je to prostě namahavý, ale jinak jako. Takže ono si to krásně jakoby víš, jo. Když to tam je to mě to obojí těší. Máš to fitka. Kdybych dělal jenom to nebo to, no. Tak bych možná nebyl úplně. Ale jo, ale máš... my ne stavíme tak dlouho, ale ty jsi taky říkal, že stavíte. Ne, mně jde o to, že já když si to rozbaluju, tak už se připravuju na to představení. Víš, ano. Takže že já to skládám třeba součást, 2 hodiny. Součást toho, že si to sám stavím, v případě Víti, tak vlastně příprava na to představení stejně a pak si to sám bourám. Vlastně sebe umají vám to představení, přesně, vlastně to mám, tak se jako čistím. Takhle to bylo asi vždycky normální, že jo, ale to... Ale... My když hráme Kytici s Honzou pod Měšilem, tak já to stavím v klubovně. A mám to rád taky. Jako vypnu telefon a hodinu a půl stavím a nemusím si říkat text. A vlastně tak už si jako čistím tu palici. No. A pak tam jsou diváci, dám jim potom pivo, pak pokecáme a zase se to vlastně umývám toho Erbena. No. A to je taky to potom představení, že jo, ten vícejce tady nebo v tom baru nebo v našem případě tam otevřem ten bar. Otevře to bar. A povídáte si s nima. No, protože je to co my třeba při tom představení jako Vítě takhle intenzivně nemáme. On s nima naváže ten kontakt a vlastně to s nima jako prožije, ale musím říct, že jakoby, ne, že by mi to nějak, jako, že bych to třeba jenom já vyhledával, ale vím, že třeba i my, vy taky, že jo, když dohraješ, tak prostě nemůžeš jít jako úplně domů. Prostě to, ty vydáváš výkon od 8 třeba do 10 večer, jo. A pak je logický, že prostě, že seš to tělo je prostě jak po tom hokeji. Prostě nemůžeš si jít lehnout hned, jo. Je to a to je takovej jako dojezd vlastně. Jestli to uděláš sám v nějaký partě, anebo to uděláš mezi těma lidma, se s nima potkáš, tak to je taky o tom dojezdu. Není to jenom o tom, že oni sedou s tebou rádi popovídat třeba nebo s někým, koho mají rádi nebo to. Ale já myslím, že i ten divák jako může mít tenhle ten. Jo. Když mu zavřeš oponu, tak on jde a stejně si o tom, když je s někým třeba vyprávěj. A já myslím, že to, že si to ještě jako, že to doznívá, je jako přirozený. Ne takhle. Nechci, že to je nějaký koncept náš. Připadá mi to opravdu jako by přirozený. Promiň, kolik představení, když třeba jste, já nevím teďka, tak teď se to špatně vzhledem k tomu covidu, jako, ale když jste jako třeba hodně hráli Obludarium, tak kolik jich uděláte za rok těch představení? 100? No. 100? No, ale 100 třeba, ale jasně, s tím, bourá... že ještě nepočítám to stavení bourání. 100 je hodně. To znamená plus jasně. Jako strašných dní jako na to. Vím, že jsi někde říkal, že jste s Obludarium měli i třeba 3/4 roku turné v podstatě. No, ale tak my jsme, jo, tak tady většinou, když na repertoár uděláš 100 repríz, tak je to docela dobrý, ne? Ano. No, tak to mi jako barokní opera, to byla nevím 1500. Krát, potom i to Obludarium, který se stavilo třeba 700krát nebo ani 600krát, jo. Ten Dead Town je ještě to, ale zase ono se to bude měnit, jo. Teď to prostě zase bude třeba jako všecko jinak, ale v době, kdy jsme takhle, ale je potřeba říct, že to je naše vlastně fakt obživa, jo, že my s tím představením vlastně musíme takhle fungovat. My jsme si na ty 2 poslední i půjčili dost peněz, aby jsme jako dodělali a museli jsme do té banky vrátit, takže to byla i taková naše jako povinnost to shledat tu práci a hrát. Je dobrý zmínit, že kromě toho, že nás to baví, tak nás to taky živí a to naše práce, ne? Je to práce naše. Je to naše práce. Ono to tak nevypadá. Oni si to některý lidi, teď nemyslím, já myslím, že lidi poznají jako jednu věc. Nemusí jako každý to vždycky, já taky stojím, čumím na obraz nebo třeba i na to jeho loutkový, jo? A já taky všemu nerozumím.
a nevím, proč tam jsem a proč na to jako koukám, ale nemusím tomu rozumět. Ale co vidím, čemu rozumím, a myslím, že tomu rozumí každý, je určitá jako pravda, i když člověk lže na tom divadle, ale musí lhát tak, že to je prostě, že tomu věří, jo. A protože on mu to každý pak podle mě promine, jo. Tak tohle to, a pak taky, co lidi umějí jako rozpoznat, je, že je řemeslo. Jestli je to dobře jako řemeslně nějak udělaný. On, myslím si, že to vidějí, že to je ošizený. Jo, prostě, že někdo šumluje, nebo někdo má nějaký něco, ne, to tady mu něco kouká, nebo má hodinky, když tohle, nebo já nevím, prostě jsou to detaily, ale já si myslím, že tohle lidi umějí jako přečíst. Takže jako je to hodně jako o řemesle, nebo jak to, já teď nevím, co jsem chtěl úplně říct, ty na mě koukáš, bo já se... Ne, pořád náčením poslouchám, když jsem tě neviděl. Jsem chtěl řekni něco, nebo to můžu říct, já jsem totiž chtěl říct něco, ty, jak mluvil jsi o těch, o tom, jak si to stavíš a ty přípravy. Já jsem s nima zažil totiž jednu věc, kterou prostě mě úplně fascinovalo. Když jsem s nima jako jel, tak jsem, že poprvé, tak jsme to trošku si zkusili a něco tam, jako co oni mi to zahráli, abych věděl, o čem to je a co se říká. Já jsem se snažil si to trošku připravit, ale nevěděli jsme, jak to bude fungovat s těma divákama, ale pak jsme prostě to, já jsem si tam kokošil, abych jim byl podobnej, nebo něco, co to. A teď jsme byli v takové místnosti, jo. Kluci si tam ještě ladili kytaru nebo něco s Pavlem a teď jako, ne, a teď před, už bylo za minutu, že to už se mělo jít a oni se pomodlili před tím představením. A to bylo úplně jako nádherný. A pak šli a dělali strašné blbosti, jo, jako, a já jsem vždycky, a mě to tak jako zbavilo takového, že si říkáš, no to přece se nemůže člověk jako modlit a potom tady vlastně dělat takový šaškárny, jako, ale právě, že může. A já jsem něco mi tam sepnul, možná je to, o čem jsem mluvil. Vynikající historka. Že prostě, ale to neříkám, že se teď máte všichni před představení modlit. Ale že tam je prostě, a já nevím, že to je v tom strašně věcí. Určitá pokora, jo. Pokora před tím, že se to může podělat, jo. Pokora před tím, že to nemusí fungovat, že jsem trapnej. Že to nemusím být já, kdo odejde s potleskem, že prostě je tam strašně věcí. A je to jako něco, jako kdyby bylo něco důležitější, než to... Dá ti to nějaký klid? Dá ti to nějaký vlastně taky, jako smysl té práce, ne? Víš, tak jako, ti to zorientuje když podstatný, seš na jevišti a cítíš to publikum, tak máš pocit, že opravdu jako se vzneseš a jako chápu každého, kdo tomu propadne a myslí si, že je jakoby víc trošku, jako, jo? Ale ono je to fakt strašně moc o tom řemesle. A tohle se mi líbilo, že mám pocit, že kluci to tak jako vědí, jako celou dobu. No ale Petře, ale nebo, Jakube, ne, ty třeba si na to narazil, ale mě to drží, jako teď, když nemůžeme hrát, jo. Se jenom modlíš. Tak vlastně i mě i bylo jednu dobu hodně blbě, ne, jako si myslel, jestli mám infarkt nebo co, protože na podzim to bylo v září, já jsem nemohl pořádně dýchat, ale tak jsem byl i na EKG. A pak jsem, ale fakt to nekecám. A pak jsem zjistil, že já přes to léto jsem byl úplně rozsekaný v tom, že já neměl soboty, neděli, ty jsem neměl už 30 roku, ale já jsem vždycky si dělal pondělí, v sobotu a v úterý, neděli. Víš, jako že jsem si takhle snažil. A to jsem vůbec neměl. A tak jsem si říkal, ne, prostě já budu ráno stávat a budu se modlit. Tak teď vlastně od té doby jako se snažím brzy ráno stávat a normálně se jako v klidu třeba ve 4, v 5 stanu, modlím se a pak si čtu a mám do 7, do 8 klid. To fakt je úplně přepich, jo, to nebudu mít věčně. Ale říkal jsem si, že bych si mohl založit kancelář, jakože jestli máte za co poděkovat a nemáte na to čas to udělat, víš, jako, tak mi zatelefonujte a já za vás poděkuju Pánu Bohu. Víš, jako, že by měl, víš, jako kancelář, nějak mazaný Filip, víš, jak nemá do čeho píchnout, jak víš, jako to kouří to tam všechno, tak jsem takhle v tom měl v duchu, že bych si to tam, ale Eva to nechce dát na Facebook, víš, jako. Problém. Že by prý to bylo jako blbé, no. Petře, jako... prosím tě, kolik je hodin? No hodně, tři, no je za minutu 9. Za minutu 9, dobře. To... Tak jenom máme tam nějaké otázky Petře Machovče? Eva Kráska by ráda, aby víc mluvil Víťa Marčík. Ježiš, už jsem to já to věděl. Tak dobře. Řekni rychle, mluv. Ale dobře, ještě nějaká jiná? Dobře, tak v tom případě Víťo. Tak já se zeptám, že to nevím. Když má vzniknout nový představení u Víti Marčíka, jak často to je? A kdo k tomu dá jako poput? Kdo řekne u té večeře,
Tak já si myslím, že by se měli udělat představení. Nebo jak to, jako u nás to chápu, u vás si to můžu představit, ale jak to vzniká u vás? Takže když má vzniknout divadlo... Ne, počkej. Ano, takže Víťo, hello. Ne, ale já rád poslouchám, proto ne, jsem... Kdybych ho nerad poslouchal, tak tě jako děti vůbec nepočím. Jak u vás vzniká představení? Ne, u nás jako to strašně dlouho. Navíc jako to nevznikne... U nás každý si svoje představení dělá sám. To znamená, Vítek si dělá svoje a nechce mě k tomu pustit, dokud to nemá. A chápeš, že? a já zase si v sobě tak jako... A protože čekám, až jako prostě to ve mně nějak... Dlouho to trvá. Víš, to je zvláštní problém. Já jsem právě celá četl, že Víťa dlouho uvažoval o tom, že udělá Labirint světa Komenskýho. A vlastně tomu rozumím. Že člověk si to tak jako potom tak jako přemýšlí a nějak to zraje to rozhodnutí, ne? Hmm. A ty vlastně ani nemusíš mít to představení, ty by ti starý jako uživili. Takže jak to vypadá, když jako teď chystáš něco nového? Nebo no uvažuješ teď o něčem? Zraje tam něco? Já jsem zrovna, když já viděl to představení na otáčku, jo, a nádherné. Jako krásné, ale obrovské, ne? A v té době ve mně zrálo představení prostě jenom pro 1 až 12 diváků. Protože se nesmělo, tenkrát byla vize, že se bude hrát pro málo, pak řekli, že vůbec pro nikoho, jo. A takže pomalu u nás vzniká představení a už v takovém malém prostoru a to je hrozně, pro mě je to hrozně silné. A je prostě já vejdu do toho divadýlka, kde to je malinký 2x4 metry. To je u nás doma, ale bude to jezdit, ne? A je to vlastně, no prostě tam se nedá mluvit, protože najednou já tam přijdu a jakoby ztrácím řeč, protože to slovo je tak silné, jako artikulované slovo, že jsem už udělal pohádku o tichu a hrál jsem v Miroticích na loutkovém jako festivalu a to představení mělo trvat 10 minut, ale protože divák nebyl úplně náročný, takže to trvalo 3 až 5 minut, ale úžasné představení, jo, ale... No, jako, ale prostě dneska není kultivovaný divák na ticho, jo, ale prostě všechno se jako zavře, udělá se tam prostě tma a najednou svíčka a vlastně teď uděláš úvod a pak krása. Kdybych mohl něco říct. Řekni. Ne, fakt jako. Ale potom tichu právě. Ano, tichu. Řekni. No, proto, ale to Petr, říkám, ale říkáš o Víťovi, to se ho týká. On byl jeden ze 100 lidí, který viděli to jediné představení na tom otáčku. Já jsem nevěděl, že jako přijede. No. A pak, že jo, někdy lidi chtějí něco jako, že říct a to, ale jako ty nechceš moc toho slyšet, protože víš spoustu chyb a to, ale on přišel, že a jako to pochválil a že by měl jednu jako výtku. A já jsem samozřejmě úplně jako, a samozřejmě, že to jako mrzí, že jsi zklamal prostě jako, ale to není vážíš, ale on řekl právě úplně nejkrásnější věc. Co řekl? On řekl, že mu tam prostě chybí jako jenom to ticho, jako v ta zahrada. Že my máme tam ruchy a zvuky a krásnou, nádhernou hudbu a furt se točí toto a furt to jede, furt, aby nebyla nuda, co jsme snažili. A on mi najednou připomněl, že ta zahrada má svoje kouzlo, svoji atmosféru a to je třeba jenom to ticho, že chvilku se to zastaví. A taky to tak uděláme, až se k tomu vrátíme, to tam bude. To je hrozně krásné, tak, ale to bylo, ale no to je jedno. Už ho zmlčím, jako. Ne, mluv, já. V tom případě, no. Protože čas nám pomalinku prší, tak je ještě, napadne vás něco, než bychom toho všechno dohnali. Teď jsem právě říkal, že bychom natočili další 3 díly povídání a furt bychom něco jako tady mleli. Ale je ještě něco, co byste rychle nakonec rádi řekli, co bychom tam ještě byli rychle přilípnout? Já bych chtěl, ale nemůžu. Ne, můžeš. Ale počkej, první Víťa. Je něco, co bys ještě rád řekl? Já mám nádherný zážitek a vzpomínku. Vůbec nevím, kde to bylo. Bylo to u moře. A měli jsme tam spolu setkání. Hodně foukalo. A my jsme jako se ze dvou stran nějak sjeli tam a měli jsme se tam setkat. A byl tam... Prostě vy jste přijeli, Pavel, nepamatuješ si to, a foukalo a my jsme se sedli v dodávce, v nějakém karavanu nebo to, seděli jsme tam, povídali a takhle to dělalo. A to pro mě, to bylo hrozně silné právě ty emoce, to nebylo ticho, ale ten vítr, který tam, a my jsme si povídali a já už vůbec nevím o čem. Kde ale to bylo?
To bylo někde ve Francii. No, na jihu někde. No. Protože vím, že jsem se divil, že je to u moře a že tam stál hokejový stadion. No, je to ale pravda? Myslím, že ten hokejový si nepamatuju vůbec jen to. No. A ty jsi šel pak surfovat asi, nebo co? Ano. No. A ty? Nevím, já nevím, já... Jo. Ty nemusíš nic říkat, už jsi toho řekl hodně. No, já ani nemůžu nic říkat. Tak ještě něco, jo, nebo ne? Ne, řekni. Ne, já jsem chtěl ukázat takovou fotku, jak jsem s jeho dětma si zahrál jednou divadýlko, ale musel bych to hledat v tom telefonu. Ne, já prostě, jsou lidi, který člověk jako nevidí v životě, jo, nebo prostě nevidí rok, dva, pět, nevím, už jsme to, a pak je prostě potká a je tak to, no. Jak kdyby se viděli den o denně, nebo ani co. Ano, ano, ano. Já se, co mám říct, ano, jako, ano. Že děkuji, já ti děkuji za tu možnost se tady s Vítkem potkat. A omlouvám se, že jsem mu prostě bral to slovo. Já bych teda ještě se rychle zeptal, já jsem se potřeboval zeptat na dvě věci, ta jedna úplně podstatná, ale rychle to udělám takhle naživo, mohu se třeba zeptat potom, ale teď to chci slyšet. U vás je mi to jasný, u nás je mi to jasný, u vás ne. Kde to všechno jako skladujete, když on má ten kamion? Jo? Hmm. Jako kde parkuješ kamion? Nebo... My máme půjčený, my máme jeden svůj malej. Jasně. A pak máme půjčený teďka už tři, jako velký. No a to je ta výhoda, že to máme, já nevím, jestli tady může se říct, jako může. Ta firma, tak je to CS Cargo, který nám půjčili před lety jeden, pak když jsme dělali ten Detown, tak jsme poprosili o další dva, protože je to větší, ten prostor. A má to tu výhodu, to, že máme půjčený ty kamiony, že to je naložený v nich a parkujeme to v jejich depu, protože oni mají velkou jako tu spediční firmu a mají prostě po Čechách několik takových velkých parkovišť. Nevýhoda je, že to auto, když nejezdí, tak se hodně jako odchází. To auto prostě musí jezdit. Takže my teďka třeba, když nehrajeme dlouho, a protože je to tu zimu, tak se obávám, až to odevřem na jaře, co tam pod tou plachtou bude, protože to samozřejmě stojí. A to stojí jako v autě, to nemůže stát jako v kontejneru? Takže... No mohlo by, ale my máme půjčený jako dvě auta a jeden návěs. Ale byla taková tam... technická, jsem ne, no, protože kdyby jsme to museli vyložit, tak budeme skládat ten sklad. Jasně. Ale my do toho máme ten sklad. Jasně. A ten je zase plný těch bráchových výstav, který teďka dělá, že on vždycky recykluje všechny ty... A máte schovaný šetře na chový plachty? No, jsou tam, buď jsou recyklovaný do těch výstav už nějaký z toho věci, anebo jsou prostě v tom našem skladu, jako se ještě válej ty stěžně a všechno to tam jako je, ale tam jsou věci už jako i... A za těch let je to hrozně moc. Je to hodně, no. Já mám takový sklad a tam ještě mám nějaký prostě makaky z rokoka starý 30 let. Dobře, tak úplně ještě na závěr se rychle zeptám. Chtěl jsem se zeptat, jestli se chystáte jako na důchod, aspoň jako teoreticky, ale pak jsem si během toho pořadu tu otázku zakázal. Ne, počkejte, takže si mám jinou otázku. Napráskám se a fakt mi to jako zajímá. Ptal se někdo něco jako, kde berete tu energii, říkám, já nemám ten problém nebo něco. A říkal jsem, ale je pravda, že třeba poslední roky na sobě, jako kromě nějaký energie, jako cítím nějakou zkušenost, kterou jsem třeba dřív neměl. Jakože už něco, jako, když zkoušíme, nebo něco produkujeme, nebo chystáme, tak používám nějakou jako zkušenost, jako nějaký level, který jsem fakt třeba před 5-10 lety určitě neměl. A teď ho najednou mám. Tak se jenom ptám, když třeba chystáte nový představení, nebo i hrajete, cítíte, že to někam jako že se to posouvá, že jste jako někam jako roste blbý slovo, že se někam posouvá, že to získáváte tou zkušeností nějakou jako kvalitu, kterou se třeba před 10 lety neměli? Je to jako lepší teďka v něčem? Nebo ne? Řekněte mi, že ne. Já můžu u sebe jako pozoruju některé věci. Třeba vnímám, jako že prostě já mám ukecané představení a teď v tom posledním, mám dvě napsané, Jonáše a Fausta, ale hlavně jde o to malinké, ten malý prostor, který vlastně ho mám nazvaný jako prostě loď, která by měla letět, protože já bych chtěl v něm být jako Don Quixote, rytíř světla. Nevím, je to moc to, který vlastně Don Quixote chtěl by probudit tu starou zašlou slavu kavalerie, ale já vnímám jako největší bláznoství to evangelium. Jako pro mě, jo? V dnešní době žít ho. A tak hledám světlo tohoto
vlastně světa. A vydávám se na to z lodí, která by měla letět, proto tam budou prostě i křídla a bude se s tím, prostě takové bláznoství. Ale vejdeš dovnitř a tam se bude odehrávat to ticho a samozřejmě co nejmíň slov. A já vím, že třeba některé věci čím dál hůř vysvětluju tím, co jsem dřív neměl ten problém, že jakoby vyjádřit se slovy a čím jsem starší, tak si připadám na tohleto hůř se mi vyjadřuje slovy, ale víc to vidím jako vlastně v obrazu a to jsem nikdy neměl obraz a pocit nějak mám v sobě. A to je pro mě jakoby nové, protože vždycky jsem to prostě chtěl obkecat a uměl jsem to, jo. A teď to jakoby ztrácím a nějak se to předělává do toho jako nějak jinak. No, se to, tak v tom, že já si připadám, že jsem... že i mi dělá problém, musím několikrát číst, to je asi problém s hlavou, jako, že abych ne, vlastně se do toho dostal. Jako jo? Na tu kvalitu nahoru, ne dolů. Ne, ale víš co, Jakube, já si myslím, že to je problém dnešní doby, že právě, že hodně lidí si vlastně nechce připustit, že jde i dolů a já myslím, že by chlapi po 50 jako vlastně měli vědět, že ty už ve 40 pomaličku jdou dolů, ale ono to nejvíc dá tu únavu, že máš pocit, že ještě stoupáš, ale přitom už máš jít dolů, tak se hrozně dřeš. A připustit si, že vlastně klesáš a uvolnit se, jako, to ti dá křídla, protože vlastně najednou můžeš nastoupit to letající křídlo, víš, jako, ale to se nerozletíš do kopce, zvlášť když jdeš dolů a máš pocit, že stoupáš. No, prostě filozofuju tady, ale jde mi o to, že prostě máme vědět, že prostě i klesáme. To neznamená, že ta hodnota naše nestoupá, jo, protože se blížíme prostě k tomu nádhernému konci, jako, ale konci otevřených dveří, k tomu světlu. Super. Promiň. Krásný. No jsem to potřeboval říct. Ne, pořádku, protože jsem na to ptal, no. Protože mě to fakt zajímá. A jak to máš ty? No jako pravda je, že to jako, my jsme udělali obráceně možná, víš. My jsme tím, že pracujeme hodně s tím bráchou a s těma výtvarníkama, tak ty naše představení právě často byly víc jako v obraze. My jsme třeba dělali kdysi ty Nachový plachty a to je nádherná prostě kniha, prostě to se čte a úplně, ale pak vyslovíš tu ty poetické věty a ono to zní jako divně. Prostě málo kdo to umí tak říct, aby to netahalo za uši, protože to přece jenom už nějaký jazyk, nějaký doby a je v tom kus, velký kus poezie. To je jak báseň prostě, jo. Takže my jsme postupně vyhazovali, nahrazovali jsme ty věty v obrazem. Ale no a pak jsme vlastně hodně těch představení dělali jako takhle, že jsme měli nějaký inspirace a vytvářeli jsme ten obraz, protože jsme obalený, nebo prostě říkám, s náma pracujou, nebo s bráchou ty výtvarníci. Tam bylo třeba 4 nebo 5 výtvarníků na Chových plachtách, nebo na Čarokraji, nebo na v těchto věcech, co jsme dělali třeba i pro jiný divadla. Takže my hodně často jako dáváme na ten obraz, na atmosféru, na náladu. A to jako, ale na druhou stranu u toho Loutkovýho, a to je víte, toho jako zase důkaz vzácný, že to tak být nemusí, tak tam jako to výtvarno patří, protože Loutkový díval, tak minimálně je tam nějaký objekt, nějaký předmět, nějaká loutka. Ale jako já jsem obdivoval to, že on vzal prostě v době, kdy já jsem se učil na škole hrát s těma loutkama, aby to tohle všechny ty typy, tak jsem viděl prostě Víťu, který měl tam šňůrku, jestli tam měl 2 nebo žádnou, nebo to takhle tam s tím, ale prostě fascinoval tě a dal jim život stejně. Nemuseli hrát to přesně ty pohyby, ale dal těm loutkám život prostě přes sebe, že jo. A o tom, to pro mě je to loutkový, jako jakmile dokážeš oživit cokoliv, jo, a nebo i ze stojícího herce udělat prostě živýho herce, tím, jak se k němu chováš, jak na něj mluvíš, jak se na něj díváš, jak ho vnímáš, tak, anebo prostor prostě oživíš tím, jak ho umíš s ním pracovat, tak o tom takhle já bych to rád, že ho dělal. Ale to, no, já mám zase vždycky, že my jsme tím, jak jsme líní, nebo jak prostě to nějak vždycky na to nás to stojí, to čas, tak my děláme jednou za dlouhý čas. A tím, jak to mám rád a zase nechci, prostě jsem, jak říkám, línej, tak vlastně čas dlouho trvá, než se k něčemu jako odhodlám. Takže se prodlužují ty intervaly,
tím, jak říkal Víťa, že už vím, že jdeme jako teda dolů a ponad jako mám chuť, mě to baví, ale musíme to jako nějak natchnout. Musím mít nějaký velký důvod, aby... A vím, že bych neuměl dělat jako v tom tempu prostě několik inscenací třeba za rok, nebo i ani ne za dva, prostě musím mít jako to, no a potom jako tu energii člověk to, ale jako jestli, máš pravdu, ale já se vždycky, jsme se snažili udělat něco jiného, ale ano. Z tohohle důvodu, aby to nebylo srovnatelné. Ono to lidi samozřejmě srovnávají a taky ten rukopis je jako jasný, jo, ale jako barokní opera, když jsi to viděl, najednou Bouda, Obludárium, to jsou jako jiný... Člověk potřebuje jít nějakou úplně jako jinou cestou, něco, co nevyzkoušel, hvězdy, že to samý, to jo, bavilo. Prostě no, proto zase no. Je to úplně jiný a třeba se objevily taky nové technologie, nové možnosti. A mě to jako baví, mě to zajímá, ne, že bych musel hned jako to využívat, jako vždycky počkám, až už to dojde k nějaký dokonalosti a pak rád to využiju, když to jde a když to má smysl hlavně v tom představení. Já vám musím poděkovat, protože jsme, myslím, přetáhli, myslím, že jsme asi nejrekordnější v dílce, tak kdo to ještě vydržel, tak na konci se dočkal toho pravého. Tak než poděkuju, tak ještě rychle děkujem vám a příští, ne týden, ale příští den, čili zítra, touhle dobou tady už nebude mluvit Marie Rotrová a Roman Holý, protože už domluvěj, nebo možná tady sedí. Jitka Nerudová, tady Marie Rotrová, tady Roman Holý. Zítra v pořadu u stolu. Teď děkuju Petrovi Formanovi a Vítěm Barčíkovi. Bylo to dojemný. Už teď se mi po vás stýská, jak říkal, možná to vrátilo. No už jdem do toho důchodu, takže ne, se dojímáme už. Děkujeme. Děkujeme. Čau, díky, ahoj, díky moc. Ahoj, díky. V listopadu loňského roku spolek Kašpar v prostoru divadla v Celetné postavil rozhlasové studio a rádio Kašpar spustilo internetové vysílání. Žádné zprávy o covidu, dopravě a počasí. Jen dobrá muzika, zajímaví hosté, vaše otázky a naše odpovědi. Obsah vysílání má moderátor zcela ve svých rukou. Osobitost každého z nás tvoří základ rádia Kašpar. Moderátorské bloky stylově rozlišujeme. Dopoledne převažuje pozitivní energická hudba, odpoledne dostává prostor hlavní host. Novinkou jsou Nočky, které vysíláme před půlnocí. Mluvíme a klábosíme, čteme z knih, procházíme historií hudby, literatury i divadla. Rádio má na svých stránkách i archiv, takže vám nic neuteče. Na stránkách radiokaspar.cz najdete vysílací program, archiv i možnost naladit si nás živě. Rádio Kašpar, čirá radost. Posloucháte rádi Rádio Kašpar? Máte dvě možnosti, jak nás podpořit. Buď si můžete koupit takzvanou dobrovolnou vstupenku v hodnotě 100 korun a tím jednoduše přispět na další vysílání i provoz divadla v Celetné. Nebo můžete zakoupit dárkové poukazy na představení spolku Kašpar. Ať už na jedno, na dvě, na tři, na čtyři, na pět, ano, i na šest. Odkaz na vstupenky i dárkové poukazy najdete na stránkách divadlovceletné.cz nebo radiokašpar.cz. Moc krát vám děkujeme.